Stup je úžasný, jo. Červíci jsou Umělej nemusí vědět, dramatická mezihra, jo, teď je důležitá věc, jo. Váš tam hypíka není zvyklý na střelbu. Je to květinový dítě. Ten Pavel Povolávák tam, co teďko koncertujou pro Obamu, jo. Prosím tě, řekni tam na té své straně těm lidem, ať si zacpou uši, jo, kdyby to byla rána. Jako, on ti krákoní to Libore. A která byste chtěla? Co? Ne, že byste to zatím třeba namasírovali, jo. Ne, dobře, nebude chlapi. Takže Libor bude střílet, prsty do uší. Králi, pojď se to. No jasně, pojď se mi k tomu. Dobrý. Bezva, jo? Mohl se stvářit jako Bruce Willis? Děkuju. Ale mám moc vlasů na to. Já to zakryju. Dobře. Abys vypadali jako já, rozumíš? Ještě ty ramena uděj brucovský. Dobrý, já mám Doublera ready. Libore, můžeš! Na měs, jo! Uzbi si uši, hypíku. Na měs! Na my! Presto! Ale máš jak chybír, Libore, musíš to natáhnout! To není kluk! To ty kaso! Ali! Bacha na mou! Uši, hypík, uši! Super, křídla na uši! Ještě vedle! Nenápadně zbys! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha! Tupý kladný hrdino! Libore! Jak jsi myslel, že by si mohl zasáhnout mé útle, ale šlachovitá svalnaté tělo? Dávej pozor, bloude, teď jsem na řadě a mobil jak o 3 kroky dopředu, jak blbě vidím s tím. Tady Hendrik vypouští. Pojď dopředu, neboj se. Já ti kryju. Jak jsou chytří ti hladní hrdinové? Hádej, kdo ti to nabil? Dušíne! Ale musíš natávat, to je jednoranný. Pozor! Zacpi si už, Jaranko. Ty taky, králičku. Letisko! Na co čekáš, bloudě, to snad říkám česky. Zacpi si ty paprčky do uší. No jasně. Ne, bloudě, nemusí, seš ready, krásně. Ty si zacpi břicho, ne uši. Jste ready? Jo. Dostal to! Jo, nedostal! Dostal to Metrouš! Rychle! Dělejte se stodýkání s ústou! Nepostavte, neču doktore Houdy! Přibyť si ho! Defibrilátor! Dělej rajdici! Stabilizovaná! Nedostahuj nohy! Nechceme už nový zahradě! Cinturová nečum! Ráda! Ty Mago, ty máš ale kozy! Stáni si, Libore! Myslím, že už vím, o kterou jsme se byli! Tady naše gilotína! Drž si, ať nedopadneš jak bába na Floridě. Ty Mago! Jsme dobrý, ne? Nevadí! Nevadí, červíci! Nepuskáš je! Nech je na příští kolo! Počká moment. Mlha dobrá, mlha dobrá. Tady mě maskuješ za mlhu. Ty Mago! Ne, ale sušice krachuje a ten člověk tady dělá škrtátka. Se vystřeli na onu? Už to se mi naposled stalo ve 2 letech. Liborovi loni. Ještě 2 souboje. Máš další 2 proužky. Budeš mít Adidas trníku. Libore, my jsme to dokázali. Větší ránu. No já jsem to nabíjel, Magora vytvořila nabitou zbraně. Dámy a pánové, zachránce cti tohoto stolu, této půlky hospody a této planety, Libor!